Šestce dvojka! Šestce dvojka, volnej, jsem na šestce, jo? A ty nám taky vyleš prdel, ty. Šetřím pohonný hmoty, jedu na letiště, páč mi přistává ten Montreal. Také jedu trošku vozobat, amíky, vole. Taxi. To víš, jo. Taxi, prosím vás, jste volnej. Prosím vás. Dvakrát ženatej, vole. Prosím vás, pospíchám na letiště. Na letiště? No, jste volnej. Volnej jsem, ale podívejte se, jak jste zajetelenej, takhle bych se chtěl do auta, teď já to furt luxuju akorát. No já bydlím totiž za polem, víte? No to koukám, a že kdybych já nechal auto na letišti, tak by mě to stalo Mailand, tak jsem to vzal takhle, abych tady byl co nejdřív, no. Hojte, já vás svému, ale budete celou cestu držet v hubě ten isák, jestli to nevadí. Proč by mě... Kde ho máte? Vzadu na té kouli. Jo, takhle. No tak dobře, když vám to pomůže. No, no. Ale já se radši opucuju. Ale tak se dobře, já se radši opucuju. Ale hejte, to je čisté blátičko, to my máme čerstvě zoraný pole. Čisté blátičko. To skutečně to vám nic neudělá. No. Teď jsem si umazal kapesní. No, no. Tak pojďte se, pojďte. Tak ale honem. Kam honem, jste to říkal, honem, na letiště? Na letiště. A do Kbel nebo kam? Ale prosím vás, ruzínské letiště. Máme dvě, tak se ptám. Prosím vás, honem jsem říkal. Ale honem se ani pesne to, že jo? Ne, zlatý. A kam pak, na dovolenou, jo? Ano, jedu na Kanárské ostrovy. Prosím. Kanárské ostrovy, no to je život, Kanárské ostrovy. A tam bych se někdy podíval, no. Já už tam měl dovolenou, ani nepamatuju. No, to je mi líto. Co to by mě, to je líto hlavně. Měl dovolenou. Dobrá, hobluju ulici furt. Počkej, ale jak se tam mluví na Kanárských ostrovech? Tam kanárský, jo. Já umím kanárský perfektně. Já umím akorát, já umím hodně jazyků, ale jenom číslovky většinou. Třeba 10,000. 10,000, to je 10 tisíc. A? Bo. Máte ten tam hůl, červenou. Ten hůl, kurva. No, ještě blikej, debile. No. Tak jedem. No jo? Dovolená, já už neměl dovolenou, ani nepamatuju. Děda mě poslal na Krym. Můj děda, no to je, tak je, měl ven teda, říká. No, můj děda těžko. No, říká, jeď, hele, jeď na Krym, tam je to bomba, na Krymu, rozumíš, hele. Žrádla kolik chceš, jo. Chlast, vodka teče proudem do tebe, jo. To není možný. Ženský, na kterou ukážeš, tu máš prostě, jo. Tak já se vrátím, říkám, dědo, ty jsi se snad bázně si upad, nebo se posral v kyně. Krym, prosím tě. On říká, co? Říkám, no co, vodka za dolar ještě nebyla. Žrádlo, hlad mám ještě teď, tam nebylo vůbec nic. Ženský hnusný nebo v práci, jo. Říkal, to je divný, a s čím jsi tam byl? A říkám, no se stovkou, s tramalem. On říká, no jo, no, já tam byl s Wehrmachtem. No. To je Láďa, ne? Nazdar, Láďa. To víš, že jo. Vypadal jak Venca. No. To mě sere na tom štaflu už pět let. Není to sranda dělat ročkáře. Jo, jo. Není to sranda. Prachu moc není. Furt člověk musí, já už v tom autě skoro chrápu. Hlavně to je održku. Já jsem stál třeba na štaflu u Jalty. Přišel takový Ferda, hicoval pěkně, víš. Pěkně hicoval, chodil jak... Namalovaný a... Jo, tak? Říká, pane, potřebuji hodit do Šáreckého úřadu. Říkám, já tady čekám na nějakýho vepře, tak bohužel. A on říká, no ale když mě hodíte do Šárky, já vám dám 5,000 korun. 5,000 do Šárky? No, a říkal, no počkej, zabůra, ale to stihnem, tak po. Tak jsem mu naložil, přijedu do Šárky, on si se dozadu. Přijedem do Šárky, tma jak v rancí, nikde ani noha. Najednou ze zadu kof, na krku, cítím. Klíče? Ne, bouchačka. Říkám, tak a vždycky jsem o tom slyšel, teď je to tady, rozumíš, zrovna já. Říkám, prosím tě, neblbni, tady máš prachy, nech mě bejt, auto si vem. Říká, ne, vystoupíme z vazu. Říká, vylezu, víc, co bude, jestli mě tam rovnou sejme nebo co. On říká, spustíme kalhoty a předkloníme se.
To není možný. To mě tam zrichtovali jak svině pytel šrotu, kamaráde. No a když bylo po všem, rozumíš, tak já říkám, a co teď? Říká, teď se oblékneme zase a jdeme zpátky před Jaltu. Tak jsem nevěděl, která jakoby je, rozumíš, přejdu před Jaltu, umírá dalších 5000. Říkám, no počkej, za desítku, to jsme se možná mohli domluvit už tady. To jsme nemuseli jezdit do Šárky, ne? On říká, to ne, to byste neměli správně staženou prdel. No jo? No, to je pěkné. To je pěkné. Terminál 1. Tak a, jsme tady, tady. Tak, co jsem, dožděj? Jo, já jsem nezapnul taxametr. Nevadí to. No, tak to odhadnete, ne? Já to mám stejně turbo, no, podívej. To ani nestíháš to debatý. To jsem ani nevěděl, že tohle auto má turbo. Ale ne, motor. Turbo má taxametr, že jo? Teď se ani člověk nestíhá vidět ty číslovky, hele. A nevíš, jestli to je dvojka nebo devítka. No, tak kolik jsem dlužnej? Hele, ty jsme kecali 20 vteřin a mám tam 2,5 táců. No, to je, tak vážně, no. Ne, já to vypnu, dělá to 10 000 rovnej. To je vtipný. Co, jaký vtipný? Jsi to německý, 10,000 nebo co? Prosím vás, kolik tě nestály ani kanáry. Ale já ti říkám 10 litrů, nebo tě tady vycuknu z pantoflí, jako. Teda? Ještě tady mám elektrický křeslo. Počkej, kam jdeš? Pojď sem. 10 táců. No, kufříčky, no počkej, počkej. Ten tolik já u sebe nemám. No kolik, tolik já u sebe, no kolik máš u sebe? No, já se na tě mrknu, co máš kufru, víš. U sebe, kolik já mám u sebe, kde já mám tu peněženku? Nemáš ty klíče, tadyhle, dobrý. No jo, no, šiška salámu, za to dostanu pendrek. Ploutve, no, za to mi dá Láďa za stavárně tak 2 kila. Šnorchl. O, neopren, to by byl za dvojku, no. Kolik máš? No, tak já tady mám letenky akorát. Letenky. Ty mě stály 8800, no. Kaž letenky, jestli nekecáš. 8800. Las Palmas, no. No nic, no, co mám s tebou dělat, no. Tu dovolenou už potřebuju, no, tak. Nic, ne, tak pojedu já. Tady máš, máš tady klíčky a... Když tak zatím vyjezdí to, co mi dlužíš ještě, jo. Hele, zpátečka je dopředu a bacha na Jaltu. Čau.